OZE, obnovitelné zdroje energie, jako jsou třeba větrné elektrárny nebo solární farmy. Na papíře jde o dokonalou technologii, u které během produkce elektřiny nevznikají emise. Avšak v praxi už to není zas tak sluníčkové. I tyto elektrárny mají své problémy a ne každý o nich chce slyšet. Dnes si tak povíme, jaký problém sebou přinášejí například fotovoltaické systémy či větrné elektrárny, které v posledních letech zažívají obrovský boom, a to i u nás v České republice či u našich sousedů na Slovensku. A ukazuju tím směrem, protože tam je východ. Zároveň se dnes podíváme na technologii tzv. Pískových baterií, které by možná mohly s tímto problémem pomoci. No a jako vždy, nakonec to nechám na vás, abyste mi v komentářích řekli, zda má tato technologie smysl a nebo jde jen o podvod na investory. Pojďme na to. Já sám jsem milovníkem jak větrné, tak i solární energie. Jako dítě jsem totiž musel doma topit dřevem a uhlím a i když jsme si mohli zatopit kdykoliv, mělo to svý mouchy jako třeba špínu, prach, kouř, nutnost místa pro skladování a tak dále. To u fotovoltaických panelů nehrozí. Nicméně lidé odmítající fotovoltaiky mají v něčem pravdu. Problém je totiž v tom, kdy je energie produkována. Vám všem je asi jasné, že když panel generuje energii ze světla, potřebujete logicky sluneční paprsky. Ty jsou však k dispozici jen část dne a navíc v průběhu dne i roku se mění jeho intenzita. Pokud by tedy celé Česko fungovalo pouze na ně, měli bychom problém. Slunce totiž svítí pouze ve dne, nejvíc pak kolem poledne. Jenže v tuto dobu je většina z vás buďto v práci nebo ve škole. A naopak, když ráno vstáváte nebo se naopak večer vracíte domů, tak už tolik světla není. V zimě pak může být dokonce ještě nebo už tma. Nastává tedy problém, že nejvíce energie z některých OZE získáváme v době, kdy nikdo není doma, a naopak, když si chcete dát ráno nebo večer sprchu, vařit, prát, mít nádobí a tak dále, tak už slunce svítit nemusí. Otázkou za milion tak je, jak energii vyrobenou v poledne uskladnit, aby bylo možné využít až v době, kdy se to hodí nám. To však znamená vytvoření úložišť energie, například baterií či akumulačních zařízení. A s jedním takovým přišli finští odborníci z Polar Night Energy. Ti před více než rokem představili svůj funkční prototyp pískové termální baterie, kterou však ukázali již v reálném provozu. A o co jde? Zjednodušeně jde o kovovou nádobu naplněnou pískem, kterou je možné ohřívat. Teď ale vážně, jednoduchá konstrukce zařízení je tvořena izolovanou ocelovou nádrží, která je vysoká 7 metrů a široká 4 metry. Uvnitř je pak uloženo asi 100 tun písku, který je možné ohřát či rozpálit pomocí vzduchového tepelného výměníku na 500 až 600 stupňů Celsia. Do této nádoby je pak možné uskladnit asi 8 MWh energie. To je pak možné zpětně odebírat a používat v době, kdy se to lidem hodí. Jedná se tak tedy o akumulační nádrž, ale pro jednoduchost budu říkat buď termální baterie, nebo jen baterie. Proto mě za použití tohoto slova nenadávejte, stejně ho budu používat. A tuto nádobu využívá firma Vatajankoski ve Finsku. A určitě jsem to řekl blbě. Ta vlastní datová centra, která tvoří odpadní teplo, které je tak místo posílání oknem ven uskladňováno do tohoto zařízení. Pojďme se ale na celý postup fungování této baterie podívat podrobněji. Na začátku tedy máme přebytek či nevyužitou energii z větru, slunce nebo třeba odpadní teplo. Přebytkem energie se následně ohřeje vzduch na cirka 600 stupňů Celsia, který je hnán potrubím do středu pandasky. Důvodem je to, že písek ve středu vydrží ohřátý mnohem déle, než kdyby byl ohřátý písek na krajích. Písek totiž nevede teplo tak dobře jako voda a z části funguje také jako izolace. Teplo ze středu tak sice utíká, ale ohřívá další vnější vrstvy písku, místo toho, aby ohřívalo kovovou nádrž a teplo skrze ní unikalo do okolí. Jakmile je písek ohřátý na stanovenou teplotu, je naše termostka nabitá a takto může čekat na to, až bude teplo v budoucnu potřeba. A když je pak v noci potřeba teplo pro domácnosti, je postup obrácen. Mimochodem, takhle napájí například tamní veřejný bazén. Hnaný vzduch tak odebírá teplo z písku a přes vodní tepelní výměník ohřívá vodu, která je již standardně využívána rozvody dálkového vytápění, které je ve Finsku hojně rozšířeno. A právě toto je výhoda této technologie. Při konverzi tepla na elektřinu by došlo k obrovským ztrátám. Pokud jde ale pouze o topení, tak zde funguje písková baterie skvěle. Dle spoluzakladatele Polar Night Energy pak uskladněná energie vydrží s minimálními ztrátami několik měsíců. Životnost systému je pak odhadována na desítky let. Tento konkrétní model dokáže dodávat teplo o výkonu 100 kW po dobu 80 hodin, než se plně vyčerpá.
Systém navíc využívá dvou druhů potrubí. Při nahřívání je teplo pumpováno do středu písku, při odebírání se zase začíná s teplem na krajích. Díky tomu tak teplo téměř neproniká pláštěm ven a zároveň i roste efektivita systému. Tuto technologii by však nešlo používat úplně všude na světě. Ne každé město a ne každý stát má takovýto sdílený systém vytápění, což znamená, že tam by tato technologie nepochodila, nikdo nechce překupávat celé město. Země jako je Dánsko, Švédsko, Finsko, Norsko, Německo, Polsko, ale také i třeba Čína však tento systém využívají. To samé platí i pro nás, asi 40% obyvatel Česka využívá dálkového vytápění. Na Slovensku by to pak měla být asi polovina domácností. No a jak je vidět, tak tato technologie na první pohled dává smysl. Lidé si dávají teda aspoň dle mě fotovoltaiku na střechu, aby byli ideálně nezávislí, a ne proto, aby přebytky prodávali někomu za drobný peníz a ty pak prodávali za draho jejich vyrobenou energii. Dalo by se tedy této baterie nějak využít například u ostrovního systému a ukládat si tam v létě do písku energii na zimu? Tato otázka mě při čtení také napadla a tak jsem hledal, zda by bylo možné vytvořit nějaké menší řešení pro vlastní domácí využití. Podle Miloslava Žáry, vedoucího oddělení technologických inovací ve společnosti AlphaTech Company v Bratislavě, by bylo možné vytvořit termální baterii pro rodinný dům. Cituji. Na zimní vytápění průměrně velkého domu stačí zásobník s pískem o objemu 50 metrů krychlových a běžné kvalitní solární kolektory na střeše, které mají výkon 10 až 20 kW ve špičce. Přebytečná energie z nich se převádí do tepla, písek se přes léto nahřívá topnými kabely na 500 až 550 stupňů Celsia a vzduchovými průduchy, které jsou přes úložiště vedeny, pak v zimních měsících profoukává horký vzduch běžným spalinovým ventilátorem do výměníku, kde se teplo předává do otopné soustavy. Dle něj by pak takovýto zásobník měl naakumulovat asi 4 MWh energie. Čím větší dům nebo bytovka, tím větší zařízení by pak muselo být. No jenže, jako vždy, je vždy otázka, zda se něco takového vyplatí. Dle autorů jejich zařízení, to originální, který teď vidíte, stálo asi 200 tisíc dolarů, tedy asi 4,5 milionu korun, či nějakých 185 tisíc eur. Pokud pak rodinný dům potřebuje asi 50 metrů krychlových písku, tak to pak při hustotě cirka 1600 kg na metr krychlový písku vychází asi na 80 tun písku. No a jelikož zařízení, které využívají ve Finsku, obsahuje 100 tun písku, musela by varianta pro jednotlivé domácnosti mít jen o něco menší rozměry. Pokud pak zjednodušeně řeknu, že domácí varianta by potřebovala o 20% menší zařízení a byla by teoreticky o 20% levnější, stále by takové domácí úložiště stálo asi 3,6 milionů korun či 150 tisíc euro. No a tady už se asi jakákoliv návratnost ztrácí. Navíc cena není jediný problém. Autoři na stránkách tvrdí, že ideální využití této pískové baterie je, když je nabita a vybita 20 až 200krát ročně. Přitom vy byste doma pravděpodobně chtěli celé léto přebytečnou energii ukládat a přes celou zimu odebírat, což je ale jen jeden dlouhý cyklus. Sami autoři prozradili, že odebírat teplo v malém množství po dlouhou dobu není vhodné a bylo by třeba dalších součástek, což by zařízení dodatečně zdražilo. I zde pak stejně jako u velikosti lopatek větrných elektráren platí, že čím větší, tím lepší. Firma Polar Night Energy tak po funkčním prototypu, který již energii ukládá a odevzdává, plánuje větší varianty. Jedním takovým je baterie, která by dokázala naakumulovat 1 GWh tepla a průběžně odevzdávat asi 15 MW tepla. Takovéto zařízení by prý stálo asi 7 milionů dolarů, tedy asi 155 milionů korun či 6,5 milionů eur, vyrobit a nainstalovat. To tedy vychází na nějakých 6,5 koruny za kapacitu 1 kW uloženého tepla. Takováto budova by pak byla 10 metrů vysoká a její průměr by byl 20 metrů. Přímo na svých stránkách pak ukazují další varianty, které by mohly vzniknout. Jedná se o menší variantu na uchování 200 MWh a větší verzi, která by pojala až 730 MWh tepla. A proč je lepší větší zařízení? No, pokud budete mít jednu nádrž na jednu tunu písku, tak k uskladnění 100 tun budete potřebovat 100 nádrží. Plocha 100 nádrží pak bude ohromná oproti jejich objemu. Naopak jedna obří nádrž má obrovský objem v poměru k malému povrchu. A pokud jste někdy viděli třeba chladič auta nebo procesoru, tak víte, že čím větší povrch, tím lépe teplo utíká pryč a tím lepší chlazení máte. Což ale v tomto případě právě nechcete.
Relativně podobné technologie jsou pak například obří nádrž na vodu, kterou staví švédská firma Vattenfall v německém Berlíně. 45 metrů vysoká budova bude v podstatě termoska, do které bude napuštěno 56 milionů litrů vody a která bude vyhřívána na 98 stupňů, přebytky z obnovitelných zdrojů. Její kapacita by měla být 2,4 GW hodin a její výkon asi 200 MW. Voda pak bude využívána podobně k ohřívání domů pomocí dálkového vytápění. Zda bude úspěšná, se brzy uvidí. Tato obří nádoba by měla být zprovozněna již tento rok, tedy v roku 2023. Stále se však jedná o relativně jednoduché systémy, které využívají jednoduše vody, písku či jiných levných materiálů ke skladování energie, respektive tepla. Podobnou technologii testují i například na Aljašce. Příkladem může být toto zařízení. Jde o vodní nádrž, která stejným způsobem akumuluje teplo z léta a ukládá jej do vody v nádrži na využití v zimě. V tomto případě je však nádrž navržena tak, aby byla pod základy domu, který je na nich následně postaven. Opět jde o zajímavý nápad, který ale možná není úplně tak praktický. Zdali se tedy pískové akumulátory stanou jednou z variant, kam ukládat přebytečnou energii, ukáže jen čas. Jak je ale na již funkčním prototypu vidět, tak nejde o podvod. A navíc má tato technologie mnoho výhod. Mezi ně patří relativně jednoduchá výroba, použít totiž lze současná ocelová sila. Akumulační médium, tedy písek, je pak velice levný a oproti chemickým bateriím není toxický či nebezpečný a výhodou je i to, že je možné využít písek, který není vhodný ve stavebnictví a jde téměř o odpad. Písek na okrajích zase funguje jako dodatečná izolace. Písek je možné ohřívat na teplotu až 1000 stupňů Celsia, samozřejmě v případě, že tu teplotu vydrží ostatní součástky, ale i teplota 600 stupňů není špatná. Oproti vodě tak můžete mít vyšší teploty a není zapotřebí voděodolnosti. Teplota ve vodě se navíc promíchává v celém objemu, takže na krajích by byly větší ztráty. Relativně primitivní technologie pak znamená i dlouhou životnost, prý až 50 let, a poté i jednoduchou likvidaci či recyklaci. Abych vám ale nemazal jen med kolem, jak se říká, huby, tak musím zmínit i druhou stranu mince. Ne všude se dá tato technologie využít, je teda potřeba vzdáleného vytápění. Čím menší nádoba je, tím horší je efektivita uloženého tepla. Jedná se o efektivní ukládání tepla, nikoliv elektřiny. Pokud by součástí systému byly i parní turbíny vyrábějící elektřinu, klesla by efektivita někam pod 40%, možná i citelně níže. Cena uskladnění je teoreticky dobrá, dle odhadů firmy by však zpočátku byla asi 10 dolarů na 1 kWh. To by se ale s většími modely mohlo zlepšovat. A i když je možné v zařízení ukládat energii na měsíce, nejefektivnější je u krátkých cyklů mezi nabitím a vybitím, protože teplo nestihne projít pískem na kraj, aby začalo utíkat. No a nejhorší ze všeho jsou pak média, které tvrdí, jak jde o novou, revoluční a nikdy předtím neviděnou technologii. Třeba tato reportáž BBC News. Přitom tvůrci sami dodávají, že jde o docela starý nápad. Ostatně asi jste někdy slyšeli o akumulačních nebo i kachlových kamnech, které fungují na stejném principu. Pokud pak chcete něco do 21. století, tak podobně funguje například zařízení Tapeo ZEB, Zero Emission Boiler, myslím, boiler s nulovými emisemi, který v podstatě využíval keramických cihel k nahřátí a uskladnění asi 40 kWh tepla v noci z levnější elektřiny. Další podobné zařízení se jmenuje Warm Stone, ostatně takovýchto podobných technologií existuje jistě mnoho a v budoucnu budou nadále přibývat. Všechna tato zařízení však energii uvolní jen během několika hodin či dní, to znamená, že přebytky z léta na zimu si tam neuskladníte. A co vy? Jaký je váš názor? Myslíte si, že by technologie pískové baterie měla smysl i u nás? A co náklady? Nemyslíte, že by bylo možné kus plechu, izolace a písku postavit levněji než za 3,5 milionu korun? Nebo je to naopak hloupost a cesta k ukládání energie je jinde? Rád si přečtu vaše komentáře, názory nebo třeba vaše oblíbené druhy technologií, které byste rádi viděli zpracované v dalším mém videu o energetice. Podle mě to není špatný nápad, ale určitě to nevyřeší problémy s energií. Navíc jde pouze o ukládání tepla a nikoliv elektřiny. A revolucí pak nebude jedna jediná technologie, ale mix mnoha různých řešení vhodných pro různé podmínky a lokality. Každopádně děkuji především svým členům a patronům a také vám divákům.
pokud chcete, abych dělal i další podobná videa o energetice, dejte mi like, to řekne algoritmu YouTube, aby toto video doporučil dalším lidem. Případně zvažte i odběr, pokud jste se dnes dozvěděli něco nového. Já jsem Farky a těším se na vás zase u dalšího videa o energetice za týden. Čau! Přátelé, tahle část je pak můj takovej dodatek pod čarou, nemusíte se na to dívat, spíš pokud to někoho zajímá. Jedna věc je takový nešvar, který se nám tady jako rozrostl na českým YouTube, a to jsou videa a především pak na kanálu Pandora TV, kde se v jednom videu právě hovořilo o téhle pískové baterii. Video mělo asi 10 minut, 120 000 zhlédnutí a během celého videa tam bylo jediný údaj 200 MW, že to obsahuje kapacitu, i když to měl blbě, nevadí. A všichni tam říkali, jak to je skvělý video, dokonalý, a přitom pár informací tam bylo naopak špatně. Asi to nebyly lži na schvál, ale člověk tomu nerozumí, prostě to přečte. A šup, 120 000 zhlédnutí, velký prachy. A problém podle mě je to, že si pak lidi myslí, jak to je skvělá technologie. Přímo v tom videu je citovaný, že pískové baterie jsou záchranou budoucnosti a je jakoby způsob toho, kam ukládat energii do budoucnosti, i když jako moc to video ani toho neřeklo. Já neříkám, že jsem expert, taky tomu rozumím úplný kulový, takže na mě nedávejte, koukněte se když tak do popisku, kde jsou odkazy a zdroje, ze kterých jsem čerpal. Jen jsem chtěl dodat, že dávejte si pozor, ne každý video na českým YouTube, ale i na cizojazyčným, v angličtině i všude jinde, hlavně pak indové, cpou tam volnou energii a v podstatě na video, jak se říká, papír, a v tomhle případě i YouTube snese všechno. Takže to je jedna moje věc. Nelíbí se mi tyhle ty videa, které se tam spou každý den jedno video, aby to vydělalo děsný prachy. Nevím, kdo se na to dívá, ale jsou tam informace, které jsou někdy lživý, někdy se tam mluví o civilizacích, kteří žijou pod povrchem země, no. To je jedno. Druhá věc by mě zajímalo, zda by bylo možné vytvořit tuhle baterii nějakým způsobem u nás v našich končinách nějak levnějc a trošku jiným způsobem. Já vím, když jsme stavili náš barák, tak jsme betonovali, používali, v podstatě jsme si to celý postavili sami, takže mě napadlo, jestli by nešlo vykopat prostě díru, ať už kulatou, a obestavět to nějakým betonem, cihlama, prostě to vybetonovat do nějaký výšky, dát tam izolaci samozřejmě a pak něco dovnitř, nevím, jestli plechy, ocel, co by se tam dávalo, to by samozřejmě to podstatně zdražilo, a nasypat do toho třeba o něch 50 metrů krychlových písku, což je asi 80 tun, což stojí asi nějakých 65-70 tisíc korun, pokud by to byl, myslím, nějaký normální písek. Jak tam bylo, jak už jsem já zmiňoval ve videu, tak se tam dá používat i písek, který není vhodný, velký kusy nebo ne tak kvalitní, to znamená i odpad, to by možná cenu zlevnilo. A samozřejmě by na tom musel být odborník, který by dokázal nějakým způsobem využít tu technologii těch spirál, nějaký ty výměníky, jak to ohřívat a jak tu brát energii ven z toho v zimě pomocí nějakého toho rozpáleného vzduchu. To by mě zajímalo. Neříkám, že to je jednoduchý, ani tomu moc nerozumím, proto se vás ptám, jestli třeba vy, kdo je třeba fanoušek do energetiky, jestli ho to taky nezajímá. Neříkám, že si to doma postavíte, ale vím, že třeba ve skupině větrných elektráren, kde jsem členem, lidí zkoušej, vyrábějí z praček všechno možný, z půlku sudu dělají savoniovy, turbíny a tak dále. Tak jestli by někdo, jestli neznáte třeba někoho, kdo s tím experimentoval, zajímalo by mě to a klidně mě to pošlete do komentářů. Já jsem koukal jenom na test, kdy člověk využíval, když si udělal spirálu, nabarvili na černo a mezi dva plechy nasypal písek a používal to na ohřev jako, co to je, solární panely, který ohřívají teplou vodu. Takhle to používal a ohřívali s tím, myslím, zahrádku, nějaký skleník, něco takového. Taky to bylo zajímavý. A zajímalo by mě, jestli opravdu je potřeba 3,5 milionů nebo 4 miliony na postavení něco takovéhohle. Schválně, budu rád, když mi to napíšete. Každopádně tohle je všechno. Já mám žízeň. Jsem omluvený, takže díky a uvidíme se zase za týden u nějakého videa o energetice. Čau.